13. Pro Petra, jestli se nepletu, máme připraveny poháry za pohár 55+, protože on je samozřejmě mladým talentovaným závodníkem, ale už pár let. Takže omlouváme se za ty hrozný průjezdy a chtěli jsme prostě tu rally Českou Krumlov dojet za každého trápení s naším novým autem. Takže asi tak, jinak by ty výsledky byly úplně jiný. Byla taková velká posilovna celá ta soutěž. Byla. Kdybys mě chtěl zlobit, tak bych tě plácel, asi by tě nenašli přes svou váhu.